Jdeme na jídlo. Máš hlad, Tomáši? Mám hlad. Dáš si pizzu? Ne. Jak to? Pokaždý, když mě zveš na nějaký jídlo, tak to dopadne špatně. Nepřísám, dneska to fakt bude kámo, dobrý. To zní jako největší pas. Pokaždý, přísám. Už to tak nebude, kámo. Na, ochutnej tady tu teplickou vodu, kámo. Chutná no. Dobře, kámo. Co byste řekli na to, když bych vám dal pizzu se vším, co máte rádi? Jako prostě se vším, co máte rádi. Co to znamená se vším? Jako já mám rád šunkovou pizzu, jenom šunkovou pizzu. Jaký máš rád ingredience? Šunka, sýr. Chalapeños má rád. Ne. No tak oboje tam bude, oboje tam bude. Co máš rád ty, Tomáši? Havaj na smetaně. My si totiž dneska dáme pizzu s úplně vším, co je na menu, co se dá koupit. A vzal jsem kluky, protože mi přišlo jako super nápad to udělat dohromady. Honzo, co máš za krásné tričko? K dnešnímu videu jsme si totiž vzali naše pizza tričko. Zde je 3D nášivka s mojí oblíbenou pizzou se sýrovým okrem, který tady dripuje přímo z toho. A vzadu Man Pizzeria. Nice. A tohle všechno přijde prostě v krabici, jak kdyby sis objednal pizzu. Teď už jsem si to tričko vzal, ale... A bude tam to tričko, když bude si to bude tam to tričko, ano, určitě. Bude. Už teď je na mentubshop.cz, my si jdeme dát pizzu se vším. Dávej. A jedu, vole. Dej tomu napít, Tomáši. Slyšíš, tak jsi to podřadilo, vole? Už jeli skoro 40, ty vole. Neblázni. Ty vole. Jeli skoro 40 na 50. Neblázni, Tomáši. Pojď a plnej. Ty kráso. Cítíš se na tu rychlost? Ty kráso, ty už to tam nabíhá. A 50. Vole. Dobrý. 55, ty vole, nezabásnou mě, já jsem 55, ty vole. Fuj. Ne, kámo, podle mě, když jedeš 60, tak jedeš třeba 40. Když jedeš 60, tak jedeš 50. No. Takže... V pohodě, vole, neporušil jsem zákon s vámi. Jo, cajk. Finanční úřad. Dobrý den. Dobrý den. Ale peníze nám tady připravili. To je pro vás. Danielo, potřebovali bychom pizzu. Je to v pořádku? Je to v pořádku. Potřebovali bychom... počkat. Můžeš nám tam dát úplně všechno? Jako úplně všechno. My jsme menší. Vyladíme nechtama. Hustý. To jsem ani nečekal. Jak se máš, Danielo? Dlouho jsme nevlogovali takhle pospolu. Já na to nejsem ještě úplně psychicky připravena. Proto jsem tě rovnou takhle vtáhnul, že nemáš super. Na výběr. Tak střih! Páni, to je to triko! Je krásný. Že jo? Koukej na to. Je to krásný. Že to je cool. Jsem na to pyšná. Jakou chceš velikost, jakou chceš velikost Vicky? Já XL. Dobře. A Vicky 3+. Je to nad bradavkou, není to nám. Je to krásný. Tak jdem na to. Jdeme na to, Danielo. Dobře. Zde. Jsou suroviny, které jsou na popisu, jak jsi přál všechny. Jasně. Chybí tady asi jenom tři věci, které pak po domluvě tam můžeme dát, protože si nejsem jistá, jestli brusinky budou OK. No vynikající. Já mám rád, když máš rád brusinky. To jasně, v pořádku. Dáme na ty brusinky. No. Udělali jsme hodně malý gramáže, protože jasně. Ta pizza by to nevydržela. Jasně, OK. Uděláme tu pizzu na dvojitém těstě, okay. Aby to vydrželo. A uděláme teda sírovo-párkový okraj. To se nedá objednat, jenom abyste věděli, jo? Sírovo-párkový se dá objednat. Jako fakt? Ano, ten se dá objednat. Já ale... se, a víš, jaký si peklo právě děláš, když to říkáš? Lidi to objednat? Fakt? No jasně. Proč jsme ho nikdy neměli? Nevím. Měl jsi někdy sírovo-párkový okraj? Vlastně už tady všechno. No ale ne, a měl jsi pizzu se vším? Brokolici, cibuli, rajče, česnek, houby, sušený rajčata, ananas, špenát, kukuřici, papriku, olivy, chalapeños, normální salám, pálivej salám, šunku, slaninu, kuřecí, klobásu, uzenej sýr, nivu, Dobře, nedělej, vole. Hermelín, mozzarellu a měkkou mozzarellu. To je asi všechno. Už se těšíš? Já. To zní dobře, ne, rady, vole, ty co se vším, vole, to je dobrý. Nebudeš to uvěřit, mě do mě právě, kámo, mě bodnul do břicha. To je v pohodě, kámo. To je v pohodě, kámo. Já tě ošetřím, svlíkni se. Co děláš, to je sexuální hračení. Ty tam nemáš bodanec. Kámo, to tady. Proč nemá rady tričko? Nechal si ho v autě. Vole, máš ho v autě. Nedali mi ho, kámo, prostě. Pokaždý, když je novej jméneš, tak mi ho nedaj, kámo. Má ho v autě, jenom si ho nevzal. Jo, jasně, chudáčku. Chceš rebusácký tričko? Jo. Vy máte rebus tričko. Máte rebus tričko a máte 3XL rebus tričko. To asi nemáte. No, řekli jsme si, že když už tady to budeme dělat, tak nejsme jakoby v
provozu pizzerky, která je teď zavřená, takže nebudeme naše kamarády obtěžovat ve chvíli, kdy mají co na práci. Ale Daniela většinou nikdy nemá co na práci. Ona tady jenom wow. Tak v podstatě je. Wow, kámo. A komanduje ostatní, říká, co mají dělat a já jsem teda občas chodím jako supervisor. To není pravda. Co není pravda? Že všichni buzeruju. Mám tady 2 XL. To by mohlo být. Tak pojď. To půjde. Dobrý, vole. Akorát. Vyslimovaný, vole. Slim fit, vole, to je dobrý. Ty vole, ty kolik zvedáš jako na benchi? Jednou jsem takhle přišel před klub, jo. Byl tam sekuriťák, dal jsem mu jednu bombu, lehnul si, šel spát. To zní jako životopis Kotlára. Je to životopis Kotlára. Tohle je moje nejoblíbenější část zdejšího vybavení. Šplíchadlo. Nebo jak se to jmenuje? Je to šplíchadlo? Co to dělá? A jak se to jmenuje? Kamo, v životě bys to neřekl, ale šplíchá to. Že můžeš se to přepnout na sniper režim a pak sleduj. Ne. Jo, moment, malý tlak. Nejdůli to. Kamo, tady máme jako normální práce. Kamo, nás by do normální práce nevzali, WTF? My to musíme dělat. Jinak bychom prostě akorát stáli společnost peníze. Já to odkládám, omlouvám se. Já nemůžu mluvit, prostě abyste to nemuseli vypípat. Ne, to já to vypípnu. Ty vole, tak dáš si pr***. Velký, víme to, že už netočíme daily vlogy. Mě taky, měli bychom to obnovit. Já si taky myslím. Mohl bys se mnou točit videa, když jdeme do dětských klubů? Oh. Ty má Vicky, je tvoje nejoblíbenější dítě. To je pravda. On moc dětí nezná. Právě. To je jediný dítě, který znám. George Tohle je absolutní fantazie. To je fantazie toto ovšem. Naprostá fantazie. Cheese bae. Like this. Ale jakoby, když chceš ale pizzu se vším, tak by tam mělo být všechno. Jakože já si myslím, že bys neměl takhle číkovat. Všechno dostupný tam. A vy máte i srdečky. My máme všechno. Proč to děláš na Labutí jezero, vole? Jan? Děláte i trojité těsto? Ne, že to nikdo nechtěl. To je chleba už potom, vole, jako já nevím. A děláte mini pici? Ne, neděláme, buď ticho. Ale to někdo chtěl už, mám pocit. Já? To je jenom tak jako, že... Musíš ho tam dávat prostě jako všeho míň, jako my víme, že nás nechceš ošidit, ale my ti stejně zaplatíme plnou cenu. Tak. Nebo no to tam toho bude fakt málo, protože by to jako chápete. No, no to, ne, my to chápeme, Danielo. No, a všichni to podle mě taky chápou. Dobře, jsem měla víc jsem Vicky, aby to tam dávala, to mě líp než já. Fakt? Jo. Co tu máme dál? Tak, teďka přijdeme teda k zelenině. Fuj, to bych tam nedával. Takže dáme tam chalapeňosky, ty má rád rady, že jo rady? Ale zase, jestli tam bude hermelín, tak by tam měl být i tu nějak. Jako... Tak, dáme tam olivy. Teď tady to je vlastně takový advanced Hawaii, hned tak Daniela dosází ten štěl. Tak tohle je prosím pěkně ananas a tohle je nejvíc prasácká pizza Hawaii, kterou jsem kdy viděl. Tak, ananas. Ježišmarja, mě nevadí Havaj, ale tohle zní jako... Ananas na pizzu patří, přátelé. Já souhlasím. Já souhlasím, ale nevím... ne na tuhle. Takže, česnek. Jasně, a to mi taky nevadí. Co děláme hezký večer dneska, kuchama. Rajčátka. To, tak česný, ještě to bude mokrý, rajčata. To bude mokrý. Je to svině. Já nevím, jestli to jako... Disgusting. Dobře, asi stačí. Dobrý, asi hele, je stačí, dobrý. Stačí, Danielo, děkujeme. Dej si kam. To je takový divný mix všeho prostě. Přišli jste někdy do pizzerie a dali jste si všechno na pizzu? Nedělejte to. Já už jo. Chlapeně sušená rajčata, pikantní salám, prosciutto. Ta pizza by stála 1000 korun. Jako nevypadá to hnusně. Ale to těžký v práce. Je to strašně těžký. Jako zvážíme, to jsem zvědavej. Dá se váha jako anulovat? Yes. Tyjo! 2,2 kila? Okej. Myslím si, že to je asi nejtěžší pizza, kterou jste tady dělali. Asi jo, no. My jsme si odvážili tu krabici, takže to je reálný váha. Počkej, že šamíne krají. Co? Ty si chtěl vyfotit? Jo, jo. Jo? Jestli ji nesníte, tak už vám v životě neudělám žádnou pizzu. Nikdy. Proč ji kraješ na tolik dílku, my se nebudeme dělit stát. Máte velký hlad, já to nakrajím na 16. Nemám zase takovej, stačí jenom 4. Danielo, děkuji moc, pošli nám fakturu. My to jedeme sníst do studia, než nám to vychladne. Kolik to váží? 2,2 kg. 2200 gramů. Bez krabice.
No to je fakt těžká pizza. To se normálně prohýbá celá ta. Oni to zvláštně. Myslíš, že to zvládnem dovíc? Musíme jet, kámo. Musíme jet. Já převezmu natáčení. Těšíš se, Dady, na tu pizzu? Ne. Ne? Fakt to hřeje. Jakože uvědomujete si jednu věc, a to, že když sníte tuhle pizzu, takže budete mít o 2¼ kg víc. Jako aktuální váhy. No. Chápeš, že kdyby si z těchto pic dal 10, tak sebou taháš prostě skoro 25 kilo. Kámo, jak bys si chtěl dát 10 pic? Jako jenom bys si vzal sebou. To by ten kurýr ani nemohl odníst, podle mě, to by nebylo legální. Kvůli BOZP nebo něčemu takovýmu. Tomáš, ty jsi vzal zatáčku a ta pizza začala týct, dívo na moje kaloty. A co já za to můžu, až jsem to točil, vole. Co a ty jsi to vzal hrozně rychle, vole. Ale úplně normálně, vole. Kurva, toho teče všechna ta šťáva. No, vole, to se roztýká ta krabice, vole. Opatr, tak ano, opatr, pomalu, vole. Neděj to, vole. Kam, víš, jak to vypadá divně tady v té části? Ty kráso. Tohle bude velká chyba. Ty vole, ale Honza se ochudil, vole, o Hermenu. Já ho mám přímo, No přímo, tak to, vole, a brusinky. Já ho mám přímo tady v tom prvním kousu, takže se toho nebojím. Čum, jak je to mokrý, ty vole. A o zbytek týhle pici si můžete zasoutěžit v komentářích, lidi. Takže napište, co vaše oblíbená pizza. A za 2 týdny vybereme výherce a šipneme mu zbytek týhle z ty pici. Tohle se nestane, ale když půjdete na mentushop.cz, tak si můžete koupit tohle cool triko. Tak dobrou chuť, pánové. Takhle nějak si představuji, když někdo řekne exploze chutí. V reklamě. Není to špatný. To není tak špatný, jak bych čekal, že no, to bude. Tam je největší problém. Nekousnul jsi do všeho ještě. Že to chalapeno přebíjí skoro všechny ostatní chutě, že jo. Tak kuře s hermelínem a s ananasem a brusinkama. Trochu prašu. On se takhle přizvedne ten talíř a takhle ho drží a pak si vezme k sobě tu pizzu a půlka mu z toho spadne na zem. Tam máš na tričko na sobě třeba 2 minuty, podle mě. Kupujte merch. Čím víc stojím, tím méně mi to chutná. Protože se dostáváš k dalším věcem, který jsi to neměl, vole. Vole, u toho okraje nejvíc těch věcí. Proč jsi ten okraj, vole? Ten si musí zasloužit. Dobrý ten okraj, vole. Já to chápeň, jo. Jako ty hodláš dojíst celý ten kousek. Jo. Kamo, ty ne? Já nechci, aby to vypadalo, že šeredím sídlem, jo, nebo tak, ale asi ne. Tohle to nechutná. Ne. Jakože ti to chutná, vole. Je to jídlo. Jako kámo. Kámo, jídlo jako super, ale to neznamená, že ti to chutná, vole. Nechutná, ale to je jídlo. Já jsem neobědval. Vyloženě expoze chutí. To je strašný, ale. Já věřím, že kdyby si zdal třeba půlku těch ingrediencí na to, to, by to který si k tobě hodí, tak by to bylo, bylo by to jako nesmyslně přeplácený ta pizza, ale dalo by to sníst, jako by si řekl, jo, fajn, ty vole, není to tak zlý. Ale prostě tady je strašně moc věcí, které k sobě nejdou prostě jako vůbec. Kamu, tak to snad dojedeš, ne, ty vole? Jo, jasně, já se pak vezmu na záchod a potřebuji čurá hrozně, já se tam dojím. Já jsem potom jednom dílku tak, jako kdybych si dal skoro celou normální pizzu. Máš tady tu směs chutí, tak je to strašně divný. Jakoby já nevím, jak to popsat lidem, abys to jako dokázal představit. Jak chutná pizza se všim, kam. Jako, no, no to s těma barvama je nejvíc adekvátní. Vemte si prostě barvy a smíchejte všechny dohromady. Ale včera. Asi to nebudou ochutnávat barvy, ne? Jako abstraktně řečeno. Jo, kámo, abstraktně řečeno. Nevím, mě to nechutnalo jako vůbec prostě. Mě to a asi uráží jsi, celý. Ty ses ani nedostal prostě tady k nějakým částem. Tak ale jako dostal, vole. Jako. Nedostal, tady ti chybí třeba si kousnout, aby si... A teď mi to všechno popadalo na sebe, vole, jsem to měl. Ne, Tomáši, tak jako tak Ježíš Maria, tak se tady s náma dej prostě. Tak to aspoň to reálně budete jíst prostě. Tak to dojez aspoň ne, Ježíš. Ty teď reálně dáš další dílek a celý ho sníš. Kámo, je to jídlo. A budeš vás výhledně. Právě. Jako my chápem, že jsi z nás takový jako nejvíc buržoázní. Se bojíte, že vám Daniela už neudělá žádnou pizzu, tak to jíte na video. No fakt, ale fakt jsme snědli, co se do nás vešlo, pak už ne, ty vole, pak už to fakt nešlo. Mm. Ty se fakt jenom bojíš Daniely, vole, řekni to. Ne, ten hermelín je hnusnej, ale ten... Ale protože nejíš hermelín. No. Tak jako kdybychom tam dali tu nějaká, jak řeknu, že nejhorší ten tu nějak. No, no právě. Já jsem mrknul a on to mezi tím celý snědl. Sklenku červenýho bych se tomu dal. Říkáš červenýho? Sklenku? A co takhle zajčickou hořkou, vole, k tomu? To není asi potřeba, to už je. Sklenku červenýho. No tak jo, díky moc, že jste koukali. Tomáš prostě to nedal. Kupuj merch. A měj se krásně. Dar. Čau.